Vítejte dnešního pořadu, který se jmenuje Babka Luisa varí lepšie ako všichni. Mé jméno je Sol Tom a budu váš moderátor tohoto pořadu. Dneska tady máme tedy čtyři boje, který bude vařit a Babka Luisa, která ho bude kvícovat, která ho bude vlastně ovládat, jako to dělali pan Loren se svýma pracovníkama ve filmu Na samotě u lesa. Nejlacinější zedník v kraji. Co je s tou notou? Hned to bude, pane Lorenz. Je tam dost písku, pane Lorenz? Řídky! A teď? Teď, pane Lorenz! Dobrý! No a my jsme se přesunuli k Jeffy Boyovi a Babce Luise přímo do bytu, odkud budou vařit. Ano, přátelé, dneska se zboží mýty o vaření, protože dneska bude vařit Jeffy Boy pod taktovkou Babky Luisy. No a pravidla té soutěži vám řeknu právě teď. Takže soutěžící dostane 10 euro na nákup potravin. Potom bude mít na vaření celkově 30 minut pouze. Na to, aby se vybral z ledničky věcí, bude mít 10 sekund. No a přátelé, budu mít takové kouzelné tlačítko, které když zmáčknu, přátelé, tak z toho vyjde takový zvuk bzučák, po kterém si bude muset soutěžící, tedy respektive Jeffy Boy, který bude soutěžit, umýt ruce. No a my se ho přivítejme právě teďka ve studiu, v našem improvizovaném studiu, které se nachází u mého doma. Takže Jeffy Boy, pojď mezi nás. Takže zdravíme Jeffy Boy, zdravíme. Kde máš Babku Luisu? Tam musela do kostola ísť. Do kostola. Dobrá, no nevadí. Každopádně my se teďka podíváme v prostřihu v takovém medailonku na to, proč se přihlásili do soutěže. Babka Luisa, která tady není, a samozřejmě Jeffy Boy. A ona přijde. Tak doufejme, že to stihne. No a pojďme se podívat na to okénko. Odkud jsi? Z Bratislavy jsem. A s babkou. Proč si myslíte, že umíte vařit nejlépe ze všech? Víte čo, já jsem navarila 300 obědů za den. Komu jste tyto obědy vařila? Tak to po školách, aj nejaké tie podniky povolali. Ja som zebrala telefón a som ich komandovala a oni vareli. Tak ja si myslím, že to bolo najlepšie. Co ťa vedlo k tomu, aby sa prihlásil do tejto súťaže? Moja babka, tá povedala, že musím ísť do súťaže. A jej to povedala zase suseda, teta Vozáre to povedala. V našem pořadu bude vařit váš syn Jeffy Boy. Proč jste se této úlohy neujala sama? Ne, lebo já jako hovorím, já jsem nálepše, keď každému povím, co má navarit. No a nyní jsme se přesunuli k Jeffy Boyovi do kuchyně, kde bude pod taktovkou Babky Luisy, která teda ještě nedorazila, jak říkal Jeffy Boy, je v kostele. Modlí se, pana Boha. Tak, možná se modlí za to, aby jste úspěšně uvařili. No a my si ještě zrekapitulujeme pravidla, které zní takto. Na nákup surovin je potřeba, nebo vám dá naše televize, 10 euro, za které můžete nakoupit. Na uvaření celého pokrmu, které si určíte, budete mít 30 minut. Na vytážení ingrediencí, ať už z ledničky, spíže, nebo odkud, kde je máte uložené, tak na to bude pouze 10 sekund. No a máme takové speciální pravidlo tady. Tady máme bzučák, který když zmáčknu, ano, když tu vydá tento zvuk, tak Jeffy Boy si bude muset umýt ruce. A to všecko umýt. Ano, celkově umýt, namýdlit a utřít do nějaké útěrky nebo něčeho. Tak, no ale nyní se pojďme podívat, jak si zvládl nebo nezvládl nákup s tím budgetem 10 euro, které jsme ti dali. Tuto je kukurica, môžeme zobrať 55 centy. Tuto. Počkaj, môžem zobrať drahovo, bombu veľmi drahý, to je euro 19, koľko? Euro 79, ešte, ale tu je 59 centy, dobre. Super, máme.
comes the music. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ja neviem nájsť majonézu. To je bordel. Dobrý deň, majonézu, neviete mi poradiť, kde tu môžu mať? Viete, to neviem, skúste sa o moju ďalej pozrieť. Dobre, ďakujem pekne. Tak to by to malo byť niekde. Ďakujem pekne. Ale zdá sa mi, že by to malo byť. Ďakujem. Pozri, do očí mi to ide byť. Dobre, mám majonézu. Krásne. No, tuto, pozrieme sa, tuto. Super. Na všetkým smeri toto. Počkej. Kurátko, saláma. Môže byť. Môže byť. Dáme tam tuto. Cena 7,59, nemôže to byť aj lacnejšie. No, to sa nielko iné. Bez kosti a kože stejná. To môže byť. To môže byť. No, ja dám vám do toho aj kečup. Takže dáme aj kečup. Pozrieme, aby neboli zabitie. Tak vysraní sliepky na to. Ale tu je to. Všetko. Super, aj paprika červená, dáme tam kúsek červenej papriky. Dáme čímu vnoko. Dáme to. Červenú papriku. Ale to je celé. No, je to ono. Je to ono. Wow, wow, wow. Super, tam takto. Dobre, ja to vyjadím. No, jak sme videli z následujúceho príspevku, tak utratil s 12,24 €. Limit je 10 €. Kde si sehnal 2,24 €? Mal som vo vrecku. Dobre, taky sme si všimli, že zapomínal som na 4 ingredience, a to, které, prozraď nám, máme to sice tady graficky ukázané, ale můžeš nám to říct ty? Olej. Olej. Cibuľu. Cibule. Potom tam boli uhorky. Uhorky a? A sol. Sůl. My jsme se po domluvě s produkcí domluvili, že za každou položku, kterou budeš potřebovat, budeš muset udělat 5 kliků. To znamená, kolikrát použiješ sůl, tolikrát budeš dělat 5 kliků. Příklad, budeš solit maso, 5 kliků, budeš solit něco jiného, 5 kliků. Takže si musíš fakt rozmyslet,
Co, kolikrát to nemáš, použiješ. Mhm. Takže jdeme na to? No. Tak jdeme na to. Pojďme. Ještě začneme, tak naše produkce, náš tým ti zařídil takové menší sklapení, které se skrývá tady v to, pod touto pokličkou. A to je jedna ingredience, kterou jsme ti přidali, ze které budeš muset, kterou budeš muset použít v tom receptu, který budeš dneska vařit. Takže si to odkryj. A vidíme, přátelé, že to je teda bujon. Takže bujon budeš muset přidělat do dnešního receptu, který budeš vařit. A nyní budeš mít 10 sekund na to, aby si vybral věci z ledničky. Takže jdeme na 10-sekundový vytahovač. Nyní teda budeš mít 10 sekund, já se odsouknu tady na telefonu, 10 sekund na to, abys vybral věci, ingredience z ledničky. Je to jasné? Dobré. Takže 3, 2, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1, zavíráme. Co tam je? Ten ještě uznáme. 3, 2, 1, vaříš. Tak, já to má 30 minut, jak jsme říkali, tak doufáme, můžeš nám aj pomočku popisovat, co budeš dělat, aby jsme věděli. Idem varit teraz vajce a dáme vodu do hrnca. Dobré. Tak to je, jak jsem říkal, tady mám ten tupák, ale vajce můžu vyvolat nebudeme, počkáme si. Dáme vodu na sporák. Ano, na sporák, výborné. Zapneme, trošku počkáme, keď to zomrie. Ja za tým čas by som... Nepotrebuješ žiadnu ingredienci třeba, ak mi poprosím ešte. Zatím ešte nie třeba. Ja by som možno, že to je rezný, možno aj ten. Cibulu potrebujem cibulu na šalát, ktorú potom dám do tejto misky. Takže skočíte pro cibuli. No. Jdeme. Tak, tady přináším dvě cibule a naopak je liku zabít asetamu, budeš muset dělat těch pět kliků za ní. Jo? Takže pojď na to. No. A jdeme dále. Ja by som potreboval pomoc, ja by som potreboval, keby mi niekto očistil cibuľu. Pán moderátor, viete mi pomôcť? No ja nemôžu pomáhať. A ja bohužiaľ pomáhnem, že k tomu musí pomáhať Vatrovýza. Ale bohužiaľ Vatrovýza ešte není, takže uvidíme, kdy přijde. Každopádne budeme doufať, že v brzké době je brzo skončíme výzba. Tak a mám tady první okamžik, když si musím umýt namydlit ruky, to je omezení tak časové, ale snad to teda, je to i proti koroně a proti bacilům, jo, to je super. A samozřejmě osušit. Učera. Běží ti čas, takže jedeme, trošku zabereme na ty ruce. Kde je učera, kde je? Čas běží a děti boj jede dále. Tam som dobral na pomoc nejaký ten nožík, to teda takto trošku prečo, ja neviem, že či to stihnem. Tak, jak pokračuješ tedy? No, zatiaľ krájam cibuľu, jednu už som zvládol nakrájať, už počujem, že voda ide. Ano, voda se už vaří. Jak můžeme vidět, vajíčka se zatím nevylihly. Můžeme zkontrolovat, jestli náhodou nejsou... Ne, nejsou z toho ještě kuřátka, takže v pohodě. A vidíme, že cibula se krájí bez prkínka. No, nevadí, no, jakože. I bez krkínka to jde. To je umyté, všecko je umyté. Už se to vytrhlo, takže pan moderátor bude čisté mať. Alebo pán ochutnávač, vy si dáte tiež pán moderátor, že? A tak určite košnu asi, košnu. No, dobre, takže cibulu už som zvládol. Tyko,
tohto, pán moderátor. Sliepky sa na to vysrali, pozrite. Dobre. Jedna... Takže popíš nám, co teda děláš tým momentálne. Toto je rozbité, toto je rozbité vajce. Zatiaľ všetko je uvarené. Nie uvarené, bude uvarené potom. Teraz zoberiem si vlastne salámy. Salámy. Neviem, že či budem potrebovať dve salámy, alebo jedna mi bude stačiť. Dejme obie, když už máš. No. Tam zase rúme ruky umývať. Ano, zase tady máme umývání rukou. Někde nám musí být. A... Dobré. Dobré, jdeme dále. No. Já jsem se propodívat za tebou, jak to vypadá. Ano, zatím prsty má všechny, je to dobré. Jo, prsty má všechny. Krev žádná, to je krev toho salámu. Jo. Vajíčka se nám vaří. Krom jsou salamu, kde je pan moderátor? To je možná vevnitř. No, to je vevnitř, to je v pohodě. Tak, já nebudu rušit, já to sednu na stanoviště. Musím tam dát elektrickou cigaretku. Aby to bolo, viete, jak to je. Tenšie, ono by sa to malo kraľať na tenšie, ale snáď to bude aj tak chutiť. Mama povedala, že čisté všetko musí byť. Dobre. Bože, ja som prišla z kostela, aby sa lajdáš, poďme. Dobre, mama, budem chytrejšie. Dobre. Áno, už zrozila nám teda, zdravíme tady babku Luizu, ktorá prišla. A ktorá bude spolumoderovať, spolukomentovať. Dobrý deň, pán moderátor. Poslúchom. Co dělají vajíčka? Vajíčka vydávají páru. Páru, ono keď sa vári, tak vždycky je pára, pán moderátor. Dobre, to som nevěděl. Ja to prosím, tak krájáš. Dobre, mama, veď ja to krájam dobre. A to viem. A prečo to tam žereš? Však som hlavný, mama, musím mať sa najesť. Dobre, mama, dobre, dobre. Ja by som tam... zamiešal kukuricu. Ja stačí saláma. Prečo stáčaš mama na umývanie rúk? Áno, ten by krásne nesvažil ja, ale babka Luisa. A možná tím chtěla i říci, že nesmí zapomenout na tady tu ingredienci, která se neskrývá, aby si ji zakomponovala nějak do toho, ať už vajíčkům, nebo do salátu, nebo k čemukoliv jinému. Ano, jak jsem upozornil, nebo jak už jsem říkal na začátku, tak tady ta ingredience, v tom ingredienci není nic jiného, než bujon, který bude muset přimíchat do svého jídla, Jiffy Boy. To je specialita z produkce, to je pán bonus. Mm-hmm.
budú, pán moderátor, čo inak, to, čo poviete? No, neviem. Ja to nestupujú. To musíš, nechám na tobie. Dáme do koša. Dáme do koša. Samo musím potrebovať, to môžete odložiť. A dám tu červenú papriku. Áno, dám tam červenú papriku. Toto mama? To je konec. Som sa pomýlil, mama. Dobre, toto. Ale potom, mama, až. Dobre. Tak, ja si môžu podívať. Vypadají o tobie. No, oni sú to trebice vajíčky. Srbička Tesla. Až tak. No, dobre. Si podívať. Školu ľudia trošičku popřejeme, ať... Ne, nepopřejeme nic. A přání se stalo. Pan moderátor, vy jste čarodějník. No dobré, možno, že to bude dobré. To je rozpatlané. To je rozpatlané. To je ešte ani nedorobené. To ešte nie je dorobené. Ja som to, pán moderátor, to sa malo ešte nechať variť. Dobre, tak ja dám ešte tie vajíčka troška do vody. To dáme ešte do vody. Ja viem, mama, čo mám robiť? No, čas ide predu. Comes the music. Boom, boom. Budeme odtáľať s tým, lebo nemáme čas ani zoberieme lížičku, že by sme si to vedeli nejak vybrať. Nechci nic říkat, ale čas tich tak a zatím ještě ani vlastně nemáme vybravené. No, snad to stihneme, pan moderátor. Já doufám taky. Zajdeň sa môžeme podívať na vajíčka. To vidíš? No neviem, či to bude dobré, ale tak staň hej, pán moderátor. Pozeraj, koľko je hodín. Dobre, mama, veď sa už toľko nejeduj. Môžem dať ruky, lebo som olizoval prsty. Daj tam toho korenia, tam je... A ja som to dokázal. To je veľa. No to nebude veľa. Dobre. Budem potrebovať olej. Lebo do šalátu dáva mama olej. Ale budeš robiť cviky. Ja viem, mama, že budem cvičiť. A čo mám robiť? Tak dobrá, tak tady jenom máme olej pro Jiffy Boy, ktorý už teda dělá. Pět kliků, výborně. Tak olej si, co můžeš použít jenom jedenkrát. Jenom jednu dávku. Ale dáme tie vajíčka, budem kontrolovať, že či ešte neviem, či bude to lopo. Čo sa do toho pozerá? Ja viem. Či sa tá slepka tam vyľahne? Neboj sa, mama, nevyhľadnú sa stade slepice. No. Rob už prosím, kade čo? Ja viem, že mám robiť, mama. Dáme takto. Dobre, kúrať je prosím. Neviem, čo je či. A by si to umýval, čo kurá? Áno, umýjem, mama, umýjem. Čo bude
tanier. Tanier na to meso, ktoré som vybral. Spravil, aby boli aj z oboch strán také, viete, ak to je. Dobre, kurácie meso už nebudem potrebovať ani salamu, tak mám... No, rozhľadne si, krátky, ale nič nedá. Dobre. Nebojte sa, pán moderátor, nebudem podvádzať. Ja toto by som mal použiť k tomu ešte, tak je to... A jak si s tým poradíte? Poradíš? Ja to podrvím. Podrvím a dáme tam. Dobre. Dáme tam. A to ani sol nebudem potrebovať, lebo to je aj také sklanšie. Tie vajca by mohli byť. A ja to spravím takto, že tam dám hneď už chladnú vodu, aby som sa neopalil, lebo tam by som sa opalil. Už to môže byť. Dobre. Tak je to ešte rozpatlané nejaké, voda tam natekla, to je už dobre, to je už dobre. Aj tak to vyzerá, že to je také rozpatlané, nevadí, tak skúsime to nejak nakrájať, polský bordel. Tak no, neviem, či to bude dobre v tom šláku. Ale bielko je hotové, pán moderátor. Dobre, dobre. To možno, že bude chutiť pánovi ochutnávačovi, čo bude ochutnávať. Uvidíme, to je, pán ochutnávač je veľmi, veľmi vážny kritik. Ten hodne kritizuje jídlo, kdy se mu líbí, kdy se mu nelíbí. Môžeme vyhrať, pán moderátor? Tak môžete vyhrát díru v koláče, no. A to jaká je cena, pán moderátor? Hlavne cena. Napečte. To sa napečie koláč nejaký perníkový. Ne, to je jenom díra z koláče, to se nemusí péct. To je jenom tak díra. To je jenom díra. Sa se pokrajame. To už... Aj tak je to roz... Neviem, ne. Pán moderátor, to... No ja nebudu soudit, to potom uvidíme, jak to bude soudit ten pan ochutnávač. Takže, tak. No, ja viem, že sa to malo mama robiť dlhšie. Toto nedám. To je také. To vlastne už nedám. No, ajčko sa trošku rozpadlo. No, takže to asi nebudeme dávať. Bieží čas. Poďme vyprázať, rýchlo, poďme. Zapneme pánvičku. Ale jedeme. Potrebujem olej. Olej, dobré, pitliku, rýchle, dej si pitliku, tady olej. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Pojď olej rychle, jedeš, jedeš čas, rychle. Kolko pan moderátor ještě? No už pár minut, pojď rychle, servíruj, rychle, dej, zapni pánvičku rychle, pojď. Babka už tady taky podporuje, pojď, babko. No, dobré, já vím, mama.
Áno, správne, jednu dejte, ať trošku přidá, protože už času moc není. Možná minutka, dvě minutky, pojď. David poradil, teďka dej ty maso. A tuším, že zapomněl ještě něco, ne? Uhorky. Áno, babka možná správně řekla, že uhorky. Mama, ale já nebo chcem cvičit. Takže to máme uhorky za 5 kliků, ano. Zatím se nám teda, co tady klikuje, rozpaluje olej. Je dobré. Naopak úrky, zbytek, co máme v produkce. No a pomožku hníž dělat maso. Dej maso. Aha. Tak najprv spravme meso. Meso spravme. No. Tak dúfam, že to bude dobre. Zatrvíme tu uhorky. Dobre, mama, áno. Poď, čas, že ako utečie. No já už bych pomalečku dával na talíř, aspoň ten salát, když ho zamícháš, aby si chtěl. Stačí jeden talíř pro ochutnávače, já si dám potom. No. Dobre. Tak talíř, stále vidíme, že je nějaký poluprázdný, něco tady chybí. To něco je právě teďka na pánvišce a to je na přírodě smažící se kurecí horní stehna. Ve kosti a ve kosti. No. Som zvedal něco povedat ochutnávač. Já taky teda jako, já taky. A určitě babka, že babkou? Já vím, mama, Smažia sa, rezně sa smažia. Jdeme prevrátat. Ano, mama, už to bude, mama. Tak pojďme, čas už vidíká, pojďme založit. Jenom, že pan ochutnávač dá docela na estetiku, takže to musíš aj trochu upravené, jak to je. Ano, pan ochutnávač dobré bude. Dobré. Dobré. Doufám, že som to zvládol dobré. No, jakože bylo to s otevřenýma ušima, teď už teda odnesme ochutnávačovi. Pane, co dáme chudě. Dobré. Jdeme to teda zobrať. Dobrý den, já jsem kritik děda Franta. Já už dělám kritika na jídlo už nějakých 30 let a proto já už jsem připravený na to, kdyby náhodou nechutnalo, tak mám příbl nachystaný, no, takže počkáme, až nám ten Jeffy Boy přinese nějaké to jídlo a ochutnáme a mám už připravený příbor. Takže poprosíme o ochutnávku. Dobrý deň, pán. Dobrý deň. Dúfam, že vám bude chutiť. Tak uvidíme, no, tak môžete to rýť a potom ho řeknu. Jo, pod brku. Tak, no. Zmyska taková, vteska nejaká. No, co tu máme? Říkali, že nejaké kurecí prsa, no, to sú stejné, poznám. A vlastky sa, no, tak ochutnáme, uvidíme, no.
Kúpme první maso, maskujem, ne, no, to, kúpme si. První jsou z toho a maskuje přesule, ne? Hodně solí. Zkusme se dát třeba překvapí. No, co je takový... kyselý moc, ale zkusme ještě jedno masko. Mhm.